Včera proběhla konference Take-Two, na které jsme dostali hodně informací ohledně GTA 6, ale také jsme tam dostali informace ohledně třeba GTA Online nebo Red Dead Redemption 2, takže se na to v tomhle videu podíváme. Ale ještě předem se musím omluvit, pokud budu znít trochu divně, ale jsem nemocný, ale aspoň vidíte, že i když jsem nemocný, tak pro vás tohle video udělám, takže za to byste mohli dát odběr. Každopádně já myslím, že rovnou můžeme jít k té GTA 6. Nejdřív se podíváme na ten jejich dokument, který nám tam dali, takže tady vidíme teda Rockstar Games a tady už vidíme nějaký zajímavý informace. První je teda, co se týče GTA série, je teda úspěšná, ikonická a myslím si, že na tomhle se všichni shodneme. Dále tady máme, že GTAčku už prodalo 425 milionů kopií, což si myslím, že už je fakt hodně, to už je vlastně skoro 500 milionů, takže to je jako fakt hodně kopií. A jsem si jistý, že žádná jiná herní série tolik kopií neprodala, takže tohle je samozřejmě nejúspěšnější herní série. Potom tady teda máme, že v prosinci 2023 vydali GTA 6 trailer, který dosáhnul 93 milionů zhlédnutí za 24 hodin, takže vlastně překonali rekord na YouTube, co už samozřejmě asi všichni víme. Potom co se týče GTA 5, tak GTA 5 už prodala přes 200 milionů kopií, což je taky už fakt hodně. Myslím si, že už docela šlapou na paty tomu Minecraftu, takže myslím si, že GTA 6 bude určitě nejprávanější hra na světě. Potom tady máme, že vydělali nejrychlejší 1 bilion v zábavném průmyslu, což si myslím, že taky víme, že je pravda. Potom, že to je nejprodávanější věc v zábavném průmyslu za posledních 10 let, což taky víme, že je pravda. Vlastně tahle hra se posledních 10 let furt drží na té nejprodávanější příčce. Vždycky se ukáže třeba top 10 nejprodávanějších her v tom roce a jako v každém roce nezatím bylo GTAčko, takže myslím si, že tohle si dost dobře držej. Potom, co se týče GTA Online, tak máme tady napsáno, že to je pořád měnící se svět, který udržou tím, že vydávají updaty zadarmo. Potom taky, že GTA Online je zadarmo ke každý kopii GTA 5 a taky, že už má samotnou verzi, protože pokud nemíte, tak už si můžete koupit i GTA Online a nemusíte mít GTA 5, takže tohle už je taky docela dlouho. A nakonec taky je to, co psali minulý rok, takže úspěšně spustili program GTA Plus, takže tohle co asi všechno víme. Co se týče dál, tak tady máme Red Dead Redemption série. A Red Dead Redemption série teda prodala 89 milionů, což si myslím, že je fakt hodně na to, že tam jsou vlastně v podstatě mám dvě hry, nebo jako tři, pokud počítáte i Red Dead Online, ale jinak jako samostatné hry jsou tam jenom dvě. S tím, že Red Dead Redemption 2 prodalo 64 milionů kopií a vlastně je to taky jedna z nejprávanějších her na světě, takže Rockstar tam má vlastně dvě hry, což si myslím, že je docela dobrý. Dále to byla druhá nejprávanější hra za posledních 6 let, což je jako hustý, že GTAčko je první a druhý je Red Dead Redemption 2, takže Rockstar tam vlastně má takový monopol. Potom zase, že Red Dead Online je zadarmo ke každý kopii Red Dead Redemption 2, a taky, že v roce 2020 vyšlo samotný Red Dead Online. A potom taky, že minulý rok vydali Red Dead Redemption a Undead Nightmare na PS4 a Nintendo Switch. Co se týče dál, tak máme tady zase popis nějakých dalších her a tady už jsou vlastně jiný studia, takže ty nás asi úplně nezajímají. Teď jenom musím na chvíli přerušit video kvůli tomu, abych vám připomněl, že pokud mi nasledujete na dalších kanálech a taky na Instagramu a na X-ku, tak to můžete napravit. Taky se můžete připojit na můj Discord a vyzvednout sám peníze do GTA Online, anebo použít support creator Vajdy a my už jdeme zpátky k videu. No ale teď tady máme tu GTA 6. Myslím si, že na to jste čekali. A jak můžete vidět, tak tady to máte. Vydavatel Rockstar Games, Grand Theft Auto 6. A vyjde teda na PlayStation 5, Xbox Series X/S, to si myslím, že všichni víte, on to tady opakuju, kdyby se náhodou nevěděli. A nakonec, že vyjde na Fall 2025, což nám vlastně konečně oznámili datum vydání, jasně není to na jaře, ale to si myslím, že jsme už tak poslední 3 měsíce nějak tak čekali, ale ne, žádný 2026 nebo co to tamhle mleli za blbosti. Všichni známe ty lidi jako Bossman a tak, ty vůbec se poslouchejte. Každopádně žádný 2026, bude to Fall 2025. Pořád je to odložení, pořád to o nějakých pár měsíců odložili, ale lepší než nějaký 2026. Takže jo, na podzim 2025 se můžeme těšit na GTA 6. Myslím si, že o tomhle jsme nějak tak věděli, protože Rockstar vydává vždycky na podzim. Vlastně GTA 5 vyšlo na podzim a i Red Dead Redemption 2. Takže tohle jsme asi nějak tak mohli čekat. Každopádně, co je tady ještě zajímavý, tak Rockstar už neplánuje ve fiskálu 2025 vydělat 8 miliard, ale už jenom 5,5 miliard, nebo jako jenom v úvozovkách, pořád je to hodně, ale víceméně 2,5 miliardy šly pryč, a to je nejspíš to, co chtějí vydělat z GTA 6, takže víme, že Rockstar na vydání GTA 6 plánuje vydělat 2,5 miliardy dolarů,
což si myslím, že vydělají tak během prvních pár dní, možná bych řekl dokonce během prvního dne. Jako vím, zní to šíleně, ale je to dost možný, protože GTA 5 měla miliardu asi za 3 dny, ale to už vlastně bude 12 let, takže to je jako fakt hodně. A od té doby se hodně změnilo, o GTA 6 ví každej, takže myslím si, že tuhle částku vydělají tak za první den, a pokud ne za první den, tak třeba za první 3 dny, ale myslím si, že určitě to vydělají hodně rychle. A nakonec ještě taková zajímavost, pokud někdo investujete do Take-Two, tak vlastně jejich akcie teď hodně spadnuly, protože investoři vlastně chtěli GTA 6 už na jaře, ale teď vidí, že vydáš na podzim. Takže jejich akcie hodně spadly, takže pokud je někdo máte, tak je teď neprodávejte. A pokud je náhodou chcete nakoupit, tak bych to asi doporučil. Jako já nejsem žádný akcionář, ale myslím si, že půjde to hodně nahoru později. Takže teď to je možná dole, ale potom to určitě půjde zase nahoru. Každopádně neberte tohle jako nějaký investorský rady, jo, je to jenom, co si myslím, takže abyste potom jako neříkali, že jsem vám poradil špatně nebo něco, jo, jenom takový můj odhad, že to půjde potom zase zpátky nahoru. Každopádně jo, tohle jsou všechny informace, které máme, jasně nejsou to žádný screenshoty nebo tak něco, ale myslím si, že lepší než nic. Doufám teda, že se to dnešní video vám dalo aspoň trošku poslouchat, že vám to nějak ta nemoc nevadila. Každopádně myslím si, že tohle video potřebujete co nejdřív, takže se mi zase nechtěl čekat několik dní, než se uzdravím, takže jsem to udělal aspoň takhle. Každopádně tak můžete dát odběr, pokud se ještě nedali. Kdybyste mi chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Členové se teď vidějí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa. No, mám letadlo. Ne, ten není letadlo, to je Avenger doslova. Vidíš mě? Ne, to mě týpek narazil. Ne! Tak to ti jebe. Já mám to taky letadlo. Taky máš letadlo. Jo. A týpek tady se stíhačku na všechny předletí. To jsem, jo, to jsem já, no. Já tady tebe s velkým letadlem. To je skvělý, ty jo. To je hezký. No. Ne. Právě jsem se... Já jedu vařit. Jedeš vařit? Máš ten? Jo, jo. Já tady jsem jen s tím vrtuláčkem prostě. Nevím, jestli jsi mě teďka viděl. Tak to je jako mega sranda tyhle závody. Jo, je. To mě baví. To já jsem v zemi zabudovaný. Já jsem teďka někoho malem... Aha, to je strašně random, co se děje.